Zdravím, takže díky za zájem o tento plugin. Já už ho tady mám nainstalovaný a aktivovaný a ukážeme si rovnou, jak to funguje. Takže tady do WooCommerce objednávky se nám přidá tady sloupec DPD a tady máme vlastně vždycky panel ukážené objednávky, kde zadáme hmotnost. Jo? Takže třeba mám jeden balíček, kde jsou třeba 3 kg, anebo mám větší objednávku, kterou posílám ve dvou balíčcích, tak máme třeba 5 plus 5 kg. Pak ty objednávky označíme, já označím třeba tyhle a klikneme tady importovat zásilky a tisk štítku. Teď se nám importují ty zásilky do DPD, jo? Tady máme 76, se nám přeskočila, protože tam jsem nezadal schválně hmotnost a tady vytisneme ty štítky. Tady mám vlastně ty štítky, když dáme tisknout, tak aby to bylo na A4, tak tady je akorát třeba dát 4 stránky, takhle jo. No a jakmile to vytisneme, tak s tím už rovnou můžeme zajít na DPD a je to hotovo. A netisknou se žádné podací protokoly ani nic takového. A v dalším kroku ale můžeme ještě objednat svoz. Zase buď nechám označené ty objednávky, dám objednat svoz, anebo neoznačím nic. A on se nás zeptá ještě, které objednávky chceme. Takže já tady mám vlastně, kdy jsem ten import provedl, tak dáme, že dneska. A objednáme si svoz na pondělí. Jo, a on nám akorát ukáže, že ten svoz byl objednán a jim potom předáme balíčky. Teď si ukážeme, jak to vypadá v detailu objednávky. Takže tady máme taky panel DPD a máme tady zase možnosti buď poznámka řidiči, a nebo vybrat výdejnu. Jo, vybrat výdejní se na mapě. Vybrat, uložit. A vidíme, že hnedka se nám to tady uložilo. No a zase bych dal importovat do DPD. Dáme importovat. Si to ukážeme komplet. Jo, vidíme, že se nám tady rovnou přidali ty sledovací čísla. Ty se potom přidávají i zákazníkovi do e-mailu, takže kdybych tady dal teďko poslat jako detail, tak tam bude vidět zákazník i ty podací čísla. A můžeme ty štítky tisknout opakovaně, no a nebo strnout zásilku na objednat svoz. Tak teď si ukážeme, jak vypadá nastavení toho pluginu. Tady máme konfiguraci DPD API. A já tady mám vlastně uživatelské jméno a heslo pro GeoAPI. To GeoAPI je třeba si zažádat u DPD o ty přístupy. No a tady je akorát zajímavý ten název dopravy, takže kdybych tam měl třeba dopravy ještě jako Česká pošta nebo zásilkovna a takové věci, tak u těchto DPD nechceme ukazovat. Takže já bych si to tady omezil tak, že to budu ukazovat jenom u objednávek, které obsahují v názvu dopravy slovo DPD. No a pak tady máme název platby pro ruční dobírkou, tak taky pokud je třeba v té názvu platby napsané dobírka, tak se to potom importuje jako s dobírkou do DPD. Pak tady je ještě druhé nastavení, to je vlastně tady WooCommerce nastavení doprava a tady se nám přidala záložka DPD pickup. Já jakoby nastavení dopravy vůbec nekontroluji, takže to můžete si nastavit jak chcete nebo přes nějaký externí plugin, ale doplňuji tady to DPD pickup, což jsou vlastně ty výdejní místa. A tady lze nastavit název, že třeba by bylo výdejní místo DPD a cenu. A nebo to můžete celé zakázat. To vás, teď ukážeme, jak to vypadá vlastně v košíku. V košíku tady máme vlastně tu výdejnu DPD a tohle je moje standardní doprava. Takže buď bych, když mám vlastně standardní přepravu, tak se nám pak neukazuje ta mapa těch výdejních míst. Jo, tady mám tady vlastně vidět, vybrali výdejní místa na mapě a tady si vlastně ten zákazník vybere to výdejní místo. Jo. Dáme objednat. A zase by se mu to i přidalo potom do e-mailu, ty informace. Jo, s tím výdejním místem a tak dál.
No, a to je všechno. Děkuji.